Když to vyšlo, tak teď nastal problém, ale ten udělal ten Šalgovič, jo, slovenský. To byl KGBák vysoké šarže, ano. Já myslím, že to vlastně vůbec nešlo o ten obsah. Oni sem potřebovali dostat armádu a museli to na něco našpendlit. Tak to našpendlili na ty 2000. To nebyl tak závažný text, takový by napsal každý, že jo? To nebylo tak vaculíkovsky zase kor, on to psal jako vědci, tak já nevím. No to udělal Šalgovič, ale to bylo teda velký rozruch na ústředním výboru.